Vás všechny u nového videa, jsem masná jako svině, protože jsem si dala SPF-ko a vždycky mám strašně masný obličej, ale já už jsem se s tím smířila, já myslím, že víte, že jste smíření s tím, že mám furt masný obličej z toho poránu. A tady to SPF-ko se tak drolí, to je tak a no hnedka rozčilovat na začátku vlogu, pane bože, a pak já jsem jakože, já jsem tak nepříjemná furt v těch videích, proč jsi taková, Helčo? Tady mám náušnice. Helčo, buď milejší v těch videích, ty lidi si pak budou myslet, že jsi zlá. Ty vole, nesnažím tady to SPF-ko, já ho asi vyhodím a nebo ho budu používat na tělo. Příště je to to, že si nevydrží. Já tohle SPF-ko nesnáším. Ale mně přijde, že ono to začalo dělat až potom, prostě později. Šlo to dělat to SPF-ko po nějaké době a prostě ze začátku bylo úplně v pohodě, úplně super. Jsem si říkala, tyhle konečně něco dobrýho, levného, super SPF-ko. Je to tady tohle sto, jo? Sundance. Já jsem ho doporučovala, reálně bylo dobrý a pak najednou se začalo prostě drolit. Jo? Takže já potom, když třeba se dělám make-up a chci si dát primer, tak se mi prostě pod tím podroli SPF-ko. Kubé moji, já jsem vám chtěla něco říct. No. Jak mám ty ruce prostě úplně povolené. Vyrazím do fitka a zítra jedu na tu special akci, co jsem vám říkala. A chci určitě vlogovat i dneska, i zítra, ale dneska jakoby budeme dělat věci, které prostě s tím souvisí, co se bude dít zítra, takže proto prostě si vás jako beru už dneska sebou. Teďka půjdu na nákup, sepsala jsem si nákup do telefonu. Nesmím si zapomenout tašku, jestli si ji zapomenu, tak budu naštvaná. Potom se přijdu domů na obědvat a budeme dělat ty věci, co potřebuji udělat. Potřebuji udělat věci do práce. Ano, influencerství už je moje práce. Teďka jsem byla na streamu a ti lidi se tomu strašně divili. A já to jako nenustanu chápu, no, to už je to i moje práce, ale já jsem furt student, jo, já to mám prostě jako brigádu, no. No ale prostě potřebuji udělat nějaký maily, potřebuji ještě dodělat nějaký jako spolupráce, prostě v tom smyslu, že jim musím poslat to video, musím ho prostě dodělat, musím jako objednat balíček z té firmy. Většinou ty firmy jakoby vám pošlou balíček, to si vyberete, ale já potřebuji teďka něco special, to je taková special jakoby věc, takže si to musím vyrobit sama ten balíček. Musím ještě objednat jeden balíček, protože mi chybí tady pár věcí, takže potřebuji z Aktinu něco objednat ještě, tam nějaký kredity, tak si to chci objednat. Potom musím si nachystat tašku na zítra. Já jedu do Prahy a já jsem si tam objednala hotel za 2000 na noc, protože se bojím být sama v Airbnb. Takže já jsem šla a koupila jsem si hotel za 2000 na noc, jenom protože jsem se bála, že by mě tam v Airbnb někdo třeba. Já když si myslím s Filipem, tak jsem jako v poho, ale prostě sama ne. Takže jsem říkala, Helčo, kurňa, kašli na to, objednej si to, nebudeš se bát, budeš v pohodě, budeš prostě se cítit líp, když prostě budeš v nějakým hotelu pěkným, krásným. Nikdy jsi v takovém hotelu třeba ani nebyla. A je to teda party od Veroniky Biofiol, protože půl kolekci s Gabrielou Salvet. Že s tím se nalíčíme, protože bych to chtěla vyzkoušet. Bo respektive ne vyzkoušet, ale vyzkoušet s vámi. Pak spolu skočíme na nákup, nebo vám aspoň ukážu, že jsem teda koupila. Tyjo, měla bych vzít pytle, no, než odjedu, protože já vlastně odjedu a zůstanu už rovnou u Filipa. Vůbec se mě neptejte, proč tady mám ten trichtýř, jo? A už vůbec se mě neptejte, proč mám v ledničce kanister moštu. To jsou zbytečné otázky. Takže musím nachystat tašku k němu, nachystat tašku na zítra, nachystat outfit na zítra, nachystat make-up, protože se budu líčit asi až v té Praze, protože já tam přejedu asi ve 3 a tak začínám v 8 a myslím si, že nemá cenu, abych se tady v 8, třeba v 10 ráno líčila, kdy to byla někde v 11, no, tak to budu se ještě dřív, ale že prostě abych se tady ráno líčila do nějakého toho glitterového outfitu, prostě se chystala, když prostě mám potom 5 hodin v Praze, jo, takže prostě nalíčím se až v Praze. Jsem skončila ve fitku a jdu na nákup a nezapomněla jsem tašku, to koukáte, co? Totiž vlastně jsem si aj skočila ještě teďka do Lidlu. Jsem si koupila tady tu proteinovou tyčinku, já jsem vzala 2 ve slevě. Já jsem měla tady tu a ta je mega dobrá a tady tohle jsem nepochopila, která je, protože to tam tak blbě přilepilo. Tak jsem si ji vzala taky a myslím si, že je to ta stejná, akorát má nějaký ta stejná. A tohle je mega dobrá. Hej, tady tahle ta bílá s tou bílou čokoládou, mňam. Musím nastartovat, trošku to profouknout. A proč vlastně dneska to bylo jakoby jinačí? Čím je to dneska tak speciální? Už jsem dneska byla, jakoby říct prostě na brigádě, že už tam jako moc chodit nebudu. Mňam. Proč? Protože mám YouTube, Hero Hero, spolupráce, influencerství. Říkala jsem si, že prostě něco musí skončit, aby něco mohlo začít. Ještě před 2 měsícema jsem měla 2 brigády. Minulý rok jsem měla 3 brigády. Já jsem furt strašně prahla po penězích.
ale jenom prostě, abych je měla. Ne, abych jakoby... Abych prostě měla vždycky pocit, že kdykoliv si budu chtít něco koupit, někoho někam pozvat, takže v tom nebude problém. Takže já jsem se tady ta 3 roky prostě strašně honila pro prachy. Měla jsem tady tu brigádu moc ráda, dělala jsem tam 3 roky, no. Byla to vždycky pro mě ta hlavní. A mám to tam prostě ráda, takže pro mě bylo těžké jakoby tam jít a říct jim prostě, že už jako to neklapne. Tolik chodit nebudu, nebo respektive už jako skoro vůbec. Říkala jsem, že když bude hořet, tak tam ještě přijdu, ale asi jako... Prostě já jsem teďka dostala i nabídku na půlroční spolupráci a brala jsem to jako znamení, že mám do toho prostě jít. Že do toho prostě mám jít. Doufám, že se mi to vyplatí, říkám si fakt, že prostě něco musí skončit, aby něco mohlo začít. Já budu jako prostě chodit do školy, studovat normálně, ale budu k tomu prostě dělat influencerku, no. Vrazila jsem domů. To je můj průběžný mini nákup prostě. Díky, to už jste viděli. Jsem si koupala na dnešní oběd, protože prostě dneska já... Mamka sice uvařila guláš, ale já prostě... To je houbový guláš, mě houby nevadí, já houby miluju. Ale není tam maso. A maso doma není. Tak jsem si koupila tady tohle, no. Já vůbec nejím žádný hotovky nebo něco takového, že bych prostě si kupovala už hotové jídlo. Ale prostě jsem tam, ještě navíc jsou už skoro 2 hodiny, jo. Takže jsem tam prostě... sáhnu po něčem takovým. Mám už ani moc hlad dneska, upřímně, protože jsem byla v té posilce a už jsem trošku v takovým odpoledním moodu, než prostě v nějakým odpoledním, prostě jakoby obědovým. Ona prostě se nedá otevřít, takže já vždycky musím takhle zvednout a tam to jídlo a zase to zavřít a zase to zvednout. Protože ona se nikam jinam nevleze a já tady nevařím skoro nic, to víte, že já tady moc nevařím. Prostě občas mě to tady trošku štve, ale nemůžu si stěžovat. Já zapomínám. Začátka, ručky. Měla jsem kupon v Tesku. Sýr do Veslevě, Vitamins, ten tousták je super. Tvaroh, zkouším nový tvarohy, protože jim furt ty samý a už chci zkusit jinačí. Tady tenhle je můj oblíbený jogurt. A až přijde přítel, jsem koupila kolu. Já, když vidím slevu, na mě slovo sleva platí strašně moc a hrozně mě to štve. Před týdnem kvůli jedné madmaze. Já tady dilemu s taškama, protože vlastně potřebuju jednu, kterou si vezmu do toho hotelu v té Praze. Potřebuju mít zvlášť věci k přítelovi, protože nebudu tahat věci k přítelovi přece do Prahy a zpátky, to je nesmysl. Takže teďka tady dělám trošku věci s taškama, jo? Že tahle je taková nejpohodlnější na nošení, takže tu si vezmu do té Prahy. Na nákup si dám věci k příteli a pak si je prostě předělám asi, prostě nechám je v autě. To je normální kabelka, takže tu si normálně vezmu do té Prahy. Ta věc, musíme spolu vymyslet ten outfit, tam je vlastně jakoby dress code glitters, prostě zbytky, jo? Ale nemohla jsem vůbec nic najít, jakoby něco, co by prostě... Já jsem nenašla vůbec nic pětího, mně přijde, že všude jsou jako už prostě podzimní kolekce. Takže jsem to vymyslela tak, že asi prostě si udělám jakoby hodně výrazný glitrový make-up. Vezmu si ten glitrový spray na vlasy. Protože jinak nevím. Já víte co, to je prostě napad, když já v té Praze prostě nebydlím. Já už musím takhle prostě vymýšlet věci takhle strašně dopředu a musím si prostě platit tak drahý hotel a všecko. Nevím, no. Samozřejmě to s tím hotelem bylo moje rozhodnutí, trochu přeháním. Chce si vybrat silonky? Mně? Silonky? Protože to je pěkné, to bych si mohla vzít takový, jo, že to se jako hodí a to bych se mohla vzít přes ty šaty nějaký. Za prvé, furt na sebe nemůžu sehnat nějaký normální a za druhé se vždycky roztrhnou po jednom nošení prostě. Prostě černý kalhoty, nějaký černý top a ty motýlky, prostě fakt jako obyčejný černý ten. Já se podívám, kolik má být stupňů v Praze, no, jsem to otočila naopak stejně. Když se zamyslím nad tím, kolik je tady většinou kolem tý 8, tak už začíná být trošičku chladno, ale je to furt takový jako, že v poho. Ty motýlky si vezmu určitě, to se mi líbí, to je dobrý, to si myslím, že se tam jako hodí. Já bych si to představovala nějak takhle, ale ty kalhoty se bojí, že mi v nich bude teplo. Myslím, že tak je to v pohodě. Hej, já to musím dodělat, já musím stříhat, já musím postříhat ten vlog. Já ho asi dám stejně na půlky, protože jak se znám, tak já to prostě nestihnu. A kdybych ho nechala celý, tak bude mít aspoň hodinu, nebo 40, řekla bych tak 50 minut by klidně mohl mít, jako já jsem ho ještě ne, teďka jsem na nějaké 10. minutě a už tak cítím, že můžu být pěkně dlouhý, jo. Outfit tak nějak jako zhruba máme. Prášky, co, jako by já v něčem asi zítra pojedu, tam se přečuju do toho outfitu, udělám si make-up
A pak pojedu v tom samým zpátky, takže to je v pohodě. A že se musím tomu Filipovi zbalit, jo, tak tam si musím něco vzít, že? Krásné ráno, všechny vás zdravím, já jdu akorát snídat, ale musím asi 10 minutek počkat, protože jsem si vzala trošku později prášek. A u toho prášku má člověk vždycky čekat asi půl hodiny, než bude prostě jíst, takže musím počkat asi ještě nějakých 10 minut, takže si spolu zbalíme make-up. Já totiž, jo, já jsem se nakonec rozhodla pro ten pozdější vlak, 13:45, to znamená, že teďka budu cvičit, přijedu domů na oběd. Pobalím si věci, pojedu do Olomouce, z Olomouce pojedu do Prahy a budu tam 16:08, takže na hotelu budu tak 16:30. Jsme jako času dost, jo, a když už já trošku později, myslím, že se nic nestane, a myslím, že nepřijdu později, protože ten hotel je hnedka vedle té akce. Takže si myslím, že to časově vychází úplně v pohodě, akorát tam prostě nebudu mít žádnou mizeru na večeři nebo něco v tom smyslu, nebo možná, a i to bych možná stihla. Prostě kdybych měla hlad, tak ať si dám prostě během cesty třeba, že? Protože většinou, nebo já jsem už v regionu, že tu něco dá, já tam dám asi kafe. No. Co si musím zbalit, protože určitě budu s tím točit jakoby video na TikTok, takže... Štěpce, pobereme nějak. Můžu si tady to duo od Narsu, já jsem to ještě neskoušela. Takže asi dáme tady ten mesk. Povede se mi to tentokrát zavřít? Nekecej. Mám to. Víte co, já jsem se dneska byla zvážit a zhubla jsem 2 kila další. Byla jsem další 2 kila, takže... 66, 67 kilo dole. Mám radost, mám radost. Mě říct, prostě mě nepřipomněli, abych si vzala tady tuhle tu paletku, protože tam je dress code glitters. Vezmu si takhle sebou ještě flapjack na cestu a na zpáteční cestu si vezmu tady tuhle proteinovou tyčinku, i když já už to moc nejím, ale říkám si, že lepší to mít, než to nemít. Tak. Tohle je moje kabelka. Na mojí kabelce je blbý to, že se nedá zapnout na zips, což mě teda fakt jako štve, ale dá se to přijít. No, vidíte to, co to dělá. Ale jinak ta kabelka je super. Hodně jste mi ho aj chválili, ale prostě to mi přijde hodně nepraktické, jo, vidíte? Zapnu, je zaplá, takhle s ním můžu fungovat, ale dám si ho třeba přes rameno. Takhle. Víte, jakou má u nás pověst Praha? Asi takovou, že vám tam někdo může hodně snadno něco ukrást. Jestli bylo to, jak jsem byla poprvé sama v Praze s kamošama, tak jsem měla 3 peněženky pomalu, abych měla peníze rozložit, nebo kdyby mi to někdo nahoru ukradl, tak abych nepřišla o všecko, že? Takže to půjde. Úplně jakože outfit... pohodlnej, protože vlastně teďka pojedu vlakem a pak už budu rovnou v tom hotelu a tam se převleču, takže to nebudu teďka řešit, protože jsem si vzala schválně své pohodlnej outfit, abych se cítila dobře a byla v pohodě. To je poprvé, co vidíte můj záchod. No už se moc těším. Teďka jsem na Hero Hero spustila soutěž a tady jsem zrovna dneska ráno fotila ty produkty, tak jsem to tady ještě nechala a asi to nechám, než přijedu. A je tam prostě soutěž. A každý, kdo je odbratel, tak je automaticky v losování, takže velká šance na výhru. Já jsem akorát dorazila do hotelu, jsem úplně mrtvá, je 17:30 a v 8 tam mám být, takže se musím začít chystat, ale ten pokoj je nádherný, podívejte se. Koukejte, jo. Pane bože. Ty vole. Já jsem nikdy v takovém krásném hotelu nebyla, nikdy. Tak já se jdu sprchovat, já jsem úplně mrtvá. Myslím, že ono je to akce jakoby párty, ale myslím si, že tam jídlo bude. Vždycky, když jsem šla nějakou akci, tam vždycky jídlo bylo, takže... Wow. A paní na recepci byla strašně milá a říkala mě aj, že no, i když jste sama dostanete velký pokoj, já když je mám, tak já je ráda dávám, tak říkám, to jste hodná. Jsem spokojná. Já jsem teďka stříhala pár videí, vlastně co teďka jsem točila na TikTok, to chystání se na tu akci. A jsem taková, jako by už přešla trošku. Ale za chvilku už asi vrazím, je po 7 hodině. Vezmu si prášek, kde jsem zapomenout. A skočím si někam na jídlo, protože já mám opravdu veliký hlad. Nebo já zase nevím, bude tam jídlo, nebude tam jídlo, jestli tam bude, tak přijdu najezená. Ach jo, přijdu a nebude tam jídlo, tak budu mít hlad. Já se asi něco koupím prostě po cestě, no. Teďka půjdu jakoby, trošku dřív si jakoby vyndu, navoním se a půjdu.
a doufám, že to bude, že si to užiju, protože že to bude prostě stát za to. Venku je teda ještě světlo. Já doufám, že mi nebude horko. Jako lidi se dějou v šortkách, ale zase nechci jít prostě bez té bundy. Pak půjdu v 10 večera, bude mě prostě zima v tom dílku. Sakra, to jsou dilemata tohle. Ale tak zase můžu to brát tak, že kdykoliv se na ten hotel prostě můžu vrátit, že? Když mám takový kousek, když mě bude zima, tak se můžu prostě vrátit do hotelu a... A vzít si prostě bundu z hotelu. Ať to tady nemám tak roztahané. To musím uklidit. Protože naše... Já si vůbec nevšímejte, protože mně se ten krém tak strašně špatně vstřebává, co mám tady tenhle ten jako sichravský. Ale takže neřešte. Ale jsem už na hotelu. Takhle zatáhla závěsy, jak ta pravá pražská panička tady. Zítra mám teda tu snídaní, je asi půlnoc, takže budu teda stávat třeba 8, o půl 9, myslím si, že to úplně akorát stačí, protože ta snídaní je vlastně do 10.30. V 11 já už musím být pryč a myslím si, že v 11 by mi tak jako akorát stačilo, abych jako vycházela. Já už jdu spinkat, akce byla jinak docela fajn. Byl tam nějaký aspekt, kvůli kterému jsem si to neužila, ale to se asi povíme na Hero Hero. Ale potom jsme šli s Mášou, s tou Mary, že jsme vlastně šli na, do toho, do nějaký tak jako hospoutky a tam to bylo super. A to jsme si, to jsem si fakt užila. To jsem byla ráda, že jsem si s ním mohla takhle konečně pokecat a bylo to strašně fajn. Já si tady tak hájám, kurně. Jsou skoro 2 hodiny ráno a já jsem furt taková, že nemůžu spínkat, jsem taková prostě jakoby... Znáte to, ne? A prostě ale leží se mi tady úplně božský, úplně si žiju ten pražská panička život, prostě. Jako fakt upřímně, tohle bych měla dělat častěji. Se takhle prostě jen tak třeba vyvést do Prahy, nebo no do té Prahy prostě. A být tady prostě třeba přes noc v takovém drahém hotelu, jít si ráno na snídaní, prostě žít si ten pražský život. Já jsem měla vždycky moc ráda Prahu. Vždycky. A pro mě to takový, že ona je fakt daleko, nebo není fakt daleko, je to prostě 3 hodiny vlakem. To není moc, ale když počítáte s tím zpožděním, který to vždycky má, tak jsou to třeba 4 hodiny, jo? Jenže ještě musím vyjet jakoby z domu, že? Chápám se. Ale prostě říkám si, že toto fakt stojí za to. Takhle si tady krásně si lehnu a žiju si ten svůj pražský život. Je to fakt super, fakt krásný hotel. Jsem strašně ráda, že jsem do toho investovala, protože nikdy jsem nic takového neudělala, nikdy jsem takhle nevyjela, nikdy jsem prostě sama takhle se sebou prostě někam nejela a cítím se fakt skvěle a mám za sebe radost. Mám za sebe radost, že jsem si to mohla dovolit, že prostě jsem si mohla dovolit si prostě koupit jeden z nejdražších hotelů jako tady na v centru Prahy, že? Je to tady moc příjemné a krásné, no a těším se na snídani. Protože já jsem vlastně neměla večeři, já jsem vám to říkala, já jsem říkala, že si jdu najíst, ale já jsem nakonec nešla, protože jsem nemohla nic najít nějak jako rychlo, protože jsem měla už jenom půl hodiny, takže jsem se tam sedla na lavičku, asi 10 minut jsem seděla na lavičce a potom jsem už tam šla, potkala jsem tam nějaký kamarádky a pak jsem vlastně šla s tou Mášou a my jsme si dali vlastně na půl jako hranolky s cheddarem a roast beef a to není prostě úplně jídlo, které by mi zahnalo třeba hlad. Jo? A já jsem právě i přemýšlela, že bych si prostě zašla třeba na kebab, ale pak jsem říkala, ne, prostě dodržím dneska ten deficit, jako prostě dodržím dneska ten deficit a zjistě si dám vlastně snídaní, jo? Takže já mám prostě hlad, jo. Je to super. Probouzím se jako ta panička, hej, krásně jsem se vyspala, fakt krásně, i když ta postupa hodně měká, tak jsem se vyspala moc hezky. A je to strašně příjemný, takhle se probudit. Já teďka nechci chodit k tomu oknu, protože já vypadám úplně crazy, ani vám to nechci ukazovat. Ale až se trošku převleču a dám si skincare a tak tam půjdu si otevřít okno. Takže já už jsem po snídaní, bylo to skvělý. Akorát jsem nemohla najít toasty, pak jsem je našla, ale to už bylo pozdě. Já jsem si normálně prostě vajíčka s párkem a pak jsem si dala desert. A dala jsem si to, ještě jsem si jako by šla jednou pro ten desert, protože prostě jsem měla ještě trošku hlad, ale už jsem jako by byla, jak to mám, měla jsem prostě ještě chuť, jo, spíš jsem měla ještě chuť na něco, tak jsem si ještě šla pro ještě pár těch desertíků a bylo to super, jakože
Fakt. A říkám si prostě, když to stalo tolik peněz a je to jedna snídaně v roce, tak proč bych si nemohla dát, co chci. Mám hřeben, takže vypadám jak největší, no to dám divně, ale dobře. Prostě jenom já si můžu zapomenout hřeben, prostě. Každopádně chtěla bych se s váma rozloučit, já doufám, že dobře dorazím domů, já si myslím, že jo. Ale musím to tady odsud trefit. Každopádně děkuji, že jste na tenhle ten vlog koukali. Budu strašně ráda, když mu dáte like, když mi dáte odběr a když mi napíšete něco krásného do komentáře, protože si to ráda přečtu. Mějte se moc hezky a budu se u vás těšit u dalšího videa. Ahoj!